Vedu Honzo dobře. Kurva, vám to dobře. Bacha. Ještě nic nepadá. Já si myslím, že ještě nejsme v půlce. Chlapi, vyřežete hore kokotom. Neho trochu potáhnou Honzu. A jde vám to krásně. Pojďme. Jeden. Jde proti. Slunečnico vyolej. Jdeme do toho, hoši. Obceme se, To půjde. Přátelé, už to půjde! Už to padá! Я не знаю, что это.